se spustilo. Já myslím, že za tmy, bohužel. Ale tak třeba ráno přijdou za světla. A nebo je na ně budeme svítit normálně, hele, tam přijem za tmy. A víš, co můžeme udělat? Já mám tu baterku taky. Tu. Hele, víš co, normálně si to já ti to zaostřím červeným, ty si zaostříš a já přepnu do bílého. A budeš